To znamená, ve 25 míří dňávol, přesně tak. Předpokládám bílou tady, modrou někde na rohu, červenou za rohem, ale uvidíme. V tom případě by byl levobok, ale prosím vás, červená je levobok, jo? Známe to, takže z mý strany asi všechno. Jo, to je to, co má Sláťa na sobě. Děkujeme a se týždně vůbec. Soutěžní úřadí vyhlásíme výjimečně až po závodě. Sláďa dělá červenou bojku? No takhle to bude vypadat, akorát nemá ty ruce. Ale škoda, že Sláďa není žlutej, protože na boleváku dělal startovní bojku jeden čas. Tak ho otočíme. Tak ho otočíme. Tak můžeme na něj startovat. Jak je smačený? Ještě čas, Táňa. Tondo. Zase tu máme pěknou bojku hned před sebou na druhou stranu. Bum. To jsem neviděl, kdo měl. Sváťa měl vlastně dávat místo a pak nějak něco zabludnul. Já chci vidět, jak budu startovat. Ale to je vtipný. Třeba uvidím, když po mě lezeš. Měl místo nebo ne? Já teďka jsem na to taky nekoukal, ale to jako zní. To co víš ještě jedno? Takhle bojko je, tak si... Vrátí se, tak jsem to... No právě, já jdu sem. To je to přivázaný. Já to jdu začížit z druhé strany. Ono to je vždycky přivázaný u lodě, viď? Tak vlastně to přece nehejbe. Jo, to je pravda. No. No. Jeď na čáru! Tak aby to drželo. Super. Super. Prdele, tyjo. Zase, tyjo, zase. Ty první projeli celkem pěkný vítr, ale se rozjel. No, teď se rozjel. Tyjo, pěkně se rozjel. No, měla to tam hodně. No, měla, no, já nevím proč. Ale už ji prostě nepřitáhne tu plachtu, jo. Už to nechá. Nechá povolen. Po větru, že by vytáhla káču, ne? Jsou nejlepší poznámky kameramana potom na tom záznamu. A jo, dobrý. Když to srovnám s káčou, která ještě na jaře řvala, že tam nepůjde do té lodě, tak a to už bylo po první třídě. Nevíš, Dobrák, jestli jel na to Kladno, nebo? Nejel, nevím, takhle. On měl jít na plachetnici na Orlík, tam prý potom nejel ve finále. Ale jestli bude na Kladno nebo ne, to taky nevím. Maj z toho pěkný debatní kroužek, co? Jo, já jsem říká, kecaj, tam mají klapky na uši, aby neslyšeli. A byli jako nuceni se jako poslouchat sami sebe. Debatní kroužek, opravdu.
proč jede od startovní čáry pryč. To ona je chvilka do startu. Ani ty dnes startu zase finí. Potřeboval doma takovou tu...